Ahoj, vítejte u Češtiny s Michalem. Pravidelný podcast pro všechny studenty češtiny. Dnešní téma je internet. Ahoj a vítej zpátky v naší český jazykový posilce, kde místo svalů procvičujeme češtinu. Jak se máte? Já se mám skvěle a jsem rád, že jste tu se mnou. Dnes ráno jsem vstával velice brzy, protože jsem nemohl spát. Přestal nám fungovat větrák, takže se nám udělalo velký horko v ložnici, ale nakonec jsem si všiml, že to akorát manželka v noci vypla, a protože jí byla v noci zima a ráno nám tedy bylo velký vedro. Myslel jsem si, že se to rozbilo, ale nakonec bylo všechno v pořádku. No a takže jsem tady celkem brzy a byl jsem trochu nevyspalý, tak doufejme, že dnešní den proběhne v pořádku. Možná si dám trochu oddych, dám si menšího šlofíka a trochu doplním energii. Zatím tedy piju čaj a nahrávám pro vás další díl Češtiny s Michalem. Dnes jsem vybral téma internet. Pokud tedy máte v dnešní době telefon nebo počítač, v dnešní době mně přijde, že má každý alespoň chytrý telefon, tak používáte internet. A přeci jenom, jak jinak byste asi poslouchali tento podcast? Opravdu internet se rozšířil do všech koutů světa a používáme ho pořád a téměř ke všemu. Já si vzpomínám, že internet jsem doma neměl spoustu let, a i když v dnešní době má internet každý, ne každý měl internet hned od začátku jeho dostupnosti. Já jsem měl internet asi od roku 2006, tedy relativně pozdě. V té době už většina mých spolužáků a kamarádů měli doma internet přes telefonní linku. A já jsem ho neměl, takže to bylo trochu omezující. A jestli si pamatujete naší včerejší epizodu, tak jsem mluvil o telefonech a o síti VAP. Síť VAP byl takový internet pro chudý. Říkám pro chudý, přestože to bylo drahý používat síť VAP. Stálo dost peněz, protože se to účtovalo za stažený objem, za objem dat, kolik jste stáhli dat. Naštěstí to už neexistuje. I když vlastně nejsem si jistý, jestli existuje nebo neexistuje, ale vím, že už to nikdo nepoužívá. V dnešní době mají všichni v telefonu internet. Ale abych se teda vrátil k tomu, co jsem chtěl říct. Takže v té době jsem kolem toho roku 2000 jsem ještě neměl internet, ale měl jsem VAP, takže jsem se trochu připojil do té sítě přes telefon. Ale nebylo to ono. A tedy až někdy v roce 2006 nebo 2007 jsme měli doma internet. Předtím jsem používal internet, který byl veřejně dostupný v knihovnách. O tom už jsem mluvil v nějaký předešlý epizodě. Myslím si, že jsem dělal epizodu o knihovnách, kde jsem mluvil o internetu. A tedy používal jsem internet jenom takto málo v té veřejné knihovně a nebo ve škole, kde jsme měli počítače připojený do místní sítě, ale i do veřejné sítě, tedy na internet. Takže internet se ale začal rozšiřovat neskutečným tempem
a v dnešní době je internet všude a je to nedílná součást našeho života. A dokonce i ten větrák, který dneska ráno přestal fungovat, je připojený k našemu termostatu a ten termostat je připojený do internetu. Takže přes mobilní aplikaci teď můžu ovládat i ten větrák a teplotu v našem bytě. Takže opravdu už si neumím představit život bez internetu. A jak to máte vy? Umíte si představit život bez internetu? Já ho opravdu používám neustále. A to spojení se světem je pro mě opravdu důležitý. Obzvláště dnes, kdy je zákaz cestování a nemám žádný jiný způsob, jak se spojit s mojí rodinou. Dříve se hodně používaly normální telefony, ale vemte si to, telefonovat na velkou vzdálenost se dokáže hodně prodražit. A takže proto raději používám internet a je to zajímavější, protože můžete i sdílet obrazovku a můžete se vidět přes kameru. To telefony moc dobře nedokáží. Nebo telefony jako to zařízení to dokáže, ale pomocí internetu. A jako další věc, která je závislá na internetu v dnešní době tedy, je veškerá zábava. Dříve všichni měli doma televizi a koukali normálně na televizi a na televizní pořady, které prostě byly zrovna na pořadu. Pamatuju si, jak jsme každý týden kupovali vlastně magazín nebo takový noviny, kde byl rozepsaný televizní program. A bylo tam napsáno, v jakou hodinu a na jakém kanálu je jaký pořad nebo film. To ještě existuje, ale většina lidí si to nekupuje v papírové podobě, jenom se podívá na internet a přečte si, kdy je jaký pořad. A nejen to, většina lidí, co já znám, aspoň mý vrstevníci, tedy lidi podobného věku jako já, už ani nemají doma tu televizi. Protože televize byla úplně nahrazena internetem. A sledují filmy a seriály přes služby, jako je Netflix, nebo YouTube, nebo Apple TV, nebo Amazon a tak dále. Tohle neměla být žádná reklama, ale chápete, co jsem tím chtěl říct. Takže televize už opravdu umírá a všichni raději sledují filmy a seriály přes počítač, a nebo alespoň přes nějaký zařízení, jako je, já nevím, prostě takový ty krabičky, který připojíte do internetu a do televize a můžete sledovat pořady tedy na televizi, ale ne přes vlastně televizní kabel, přes televizní signál, ale přes internet. Tedy pomocí toho Netflixu a tak dále. Takže to už je takový standard. V dnešní době ten internet pronikl úplně všude a spoléháme na něj opravdu pořád. Dokonce i mapy. Dříve jsme měli různé tištěné mapy, tedy mapy v papírové podobě a spoléhali jsme se na našeho spolujezdce, tedy na člověka, který seděl vedle nás a říkal nám, kam máme zahnout a tak dále. A nebo jsme museli zastavit, studovat tu mapu a potom se rozhodnout, jakým směrem se vydat. V dnešní době prostě použijeme telefon a nebo navigaci, tedy takový to zařízení, který prostě má v sobě GPS a mapu, a ukáže nám to, kudy máme jet. To by bez internetu taky nebylo možné. Ano, jsou i navigace, které nepotřebují internet neustále,
ale přeci jenom potřebují internet k tomu, aby si stáhli aktuální mapy. Takže i tyto zařízení, i když jsou vlastně offline, tedy mimo internet, ten internet občas potřebují. Takže opravdu jsme se dostali do takové situace, kdy spoléháme na internet skoro ve všem a opravdu už si neumíme bez něj život představit. Já jsem moc rád za internet, je to skvělý vynález našeho věku, ale trochu mě to děsí, že jsme na něm tak závislí a že už opravdu nevíme, co bychom bez něj dělali. No ale to by bylo asi pro dnešek všechno. Užijte si internet, užijte si další díly Češtiny s Michalem a já se na vás těším zase zítra. Ahoj.